Chci vám odpovědět na otázku, proč chránit nenarozený život, měli bychom si nejdříve odpovědět, kdy vlastně lidský život začíná. Je to v momentě, kdy začíná pulzovat primitivní srdce zárodku, nebo v momentě, kdy se objevují známky elektrické činnosti mozku, nebo je to v té době, kdy matka začíná vnímat pohyby plodu, tedy někde v polovině těhotenství, anebo kdy je plod schopen samostatného života, tedy dneska kolem 24. týdne těhotenství, nebo je to až po porodu, anebo dokonce někdy až po narození, třeba z roce života, kdy dítě začíná přemýšlet, kdy vlastně začíná mít první známky řeči, kdy tedy vlastně začíná lidský život. Když se na to podíváme z biologického a medicínského hlediska, tak jedinečná lidská bytost vzniká při oplodnění, to znamená při splynutí dvou pohlavních buněk. Oplodněné vajíčko, to je odborně se tomu říká zygota, obsahuje vlastně jedinečnou, neopakovatelnou kombinaci mateřské a otcovské genetické informace, která je uložena v DNA a je začátkem vlastně neopakovatelného jedince. Nikdo z lidí, to je zaručená věc, nikdo z lidí, kromě jednovaječných dvojčat, ale i tam jsou jako rozdíly, nemá úplně totožnou informaci DNA. Takže každý jsme jedinečně neopakovatelní. Je to něco, co nejde na podobu. A od tohoto okamžiku každý krok, který je v tom vývoji toho nového lidského života, je naprosto spojitý a směřuje k formování nového lidského organismu. Tady je takový přehled těch některých momentů, okamžiků, které jsou takové přelomové. V 17. dní toho vývoje se objevují krevní buňky, v 18. dní je to primitivní srdce, které potom 24. den začíná pulzovat. Třetí týden se objevuje rozvoj mozku, šestý týden už se začínají pohybovat svaly, ale to jsou pohyby samozřejmě, které jsou jenom velice mírné, ty nejsou nějakým způsobem vnímané, ale ukazuje to na propojení už rozvíjejícího se nervového systému s těmi svalovými základy. 43. den se říká, že začíná elektrická aktivita mozku. Vůbec od toho třetího týdne lze pozorovat velmi intenzivní vývoj nervové soustavy a ten 43. den je takovým završením, kdy se už v něm něco začíná dít. Ke konci 8. týdne vývoje jsou už vytvořeny základy všech orgánů a u vyvíjejícího se lidského organismu v této fázi je možné rozeznat prsty a jsou i přítomny i základy otisku prstu a linie na ruku. To je taky taková individuální záležitost, která je nenapodobitelná a už takto časně se zakládá. V 11. týdnu, tady jsou ještě nějaké detaily, tady jsou ručičky, 7. týdenního plodu, nožičky. V 11. týdnu se objevuje velmi typický znak pro lidský plod, totiž saní prstů. Asi v polovině těhotenství, byla to různě u toho prvního těhotenství, to je většinou v polovině, pak u těch dalších těhotenství to už může být trošku dříve. Matka začíná vnímat pohyby plodu a při přiložení sluchátka k bříchu nastávající matku se zaslechnout průchod srdce plodu. Jak jsem už na začátku naznačil, 24. týden je takovou hranicí přežívání plodu a ty moderní technologie, které jsou dneska aplikovány, tak se snaží posunout to hranici ještě níže, i když musíme říct, že je to velice s rozporuplnými výsledky a většinou se stále uznává ten 24. týden jako taková nepřekonatelná hranice. To byl takový letmý přehled. Já bych se teď chtěl trošku věnovat otázce, která se možná vyučuje ve škole, a která zasluhuje nějakou diskuzi, protože to, co se učíme ve školách, není v
možná tak úplně přesné, jak se to někdy interpretuje. To, co je zásadní, je, že lidský zárodek je od samého začátku lidský a nedochází žádnými vývojovými stavy nižších živočichů. V roce 1866 jeden vědec, který se jmenoval Ernst Haeckel, formuloval tzv. Biogenetické pravidlo, jinak taky jako známe jako zákon rekapitulace. Haeckel tvrdil, že člověk ve svém vnitrobiologickém vývoji dochází některými stupni vývoje, které odpovídají nižším živočichům, jako jsou ryby, plazy a podobně. A tak podle toho tvrzení se u člověka údajně mají objevovat některé orgány nebo části těla, které jsou typické pro méně vyvinuté organismy. Podle toho má mít lidské embryo v určité fázi vývoje, například žábra, ocas a jiné součásti, které potom postupně zanikají. Údajně tedy některé vývojové vady jsou vlastně nezaniklými pozůstatky tohoto předchozího vývoje. Tento pohled má samozřejmě dopad do toho etického nazírání na lidský plod, protože když vyvíjející zárodek není ještě plně lidským tvorem, pak ukončení jeho vývoje nepředstavuje vlastně nějaké zásadní morální riziko. Když tam nějakým způsobem zabijete žábu nebo rybu, tak se v podstatě asi nic moc neděje. Ty dnešní poznatky, které ukazují na, nebo které se zabývají vývojem plodu, ale ukazují, že tyto pohledy jsou neuvěřitelné. Haeckel tedy žil v době, kdy neexistovaly v podstatě žádné moderní výzkumy tkání. Neznal moderní techniky zkoumání tkání a ty jeho názory byly spíše výplodem fantazie ovlivněné snahou podpořit evoluční teorii než výsledkem skutečného bádání. Je známo, že Ernst Haeckel byl přítelem Charlese Darwina a oba jaksi spolupracovali v jednom duchu. Profesor lidské embryologie, již zesnulý, Erich Bleschmidt na univerzitě v německém Göttingenu formuloval na základě poznatku moderní embryologie tzv. Zákon zachování individuality. Na základě pečlivého studia zárodku v různých stadiích tvrdí, že lidský plod je a zůstává od úplného začátku přes všechny ty etapy vývoje lidský. To, co na první pohled vypadá jako žábra a ocas, jsou projevy enormního růstu mozku a míchy v častých stadích vývoje mozku. To tady je vidět na zadní straně toho zárodku, enormně rychle se rozvíjí nervový systém a ten způsobuje rozhnutí ve přední zadní části směrem dopředu a rychle rostoucí mícha se vlastně vyplatí z toho lidského organismu tady směrem ven, což vypadá jako že nějaký ocas, ale pak dochází k návratu té struktury zpátky do těla a tím pádem vlastně žádný ocas nevzniká. Normální ocas u zvířat vzniká apozicí, to znamená dorůstaním těch článků nikoli s takovým vývojem. V obou případech tedy nejde o zvířecí pozůstatky, ale o typické lidské struktury. Lidský plod tedy není s rukem nějaký buněk či bezpravou hmotou, není ani v žádném stavu svého vývoje nějakým zvířecím předchůdcem člověka, ale od samého začátku vysoce organizovanou strukturou, při jejímž vývoji se uplatňuje rychle se rozvíjící nervová tkáň. A to, co chci zdůraznit, je, že vývoj celého zárodku směřuje od samého začátku pevně dál a dál krok po kroku k vytvoření neopakovatelné lidské bytosti. Ten genetický materiál, to je vlastně matrice, podle které se tvoří, vytváří a formuje lidský organismus. A ten máme každý jedinečný. Každý organismus se tvoří jedinečně. Takže to je takový ten biologicko-medicinský úvod. Biologie a medicina nám dává odpověď na otázku, kdy tedy začíná život nového lidského jedince. Ale jiná otázka může být, zda život člověka má hned od začátku
plnou hodnotu tak jako později a zda vyvíjející se lidská bytost je od začátku osoba. A to jsou trošku jiné věci nebo rozdílné věci než samotný začátek života. Takže otázka hodnoty člověka. Když se podíváme na dějiny lidstva, tak můžeme zjistit jednu zásadní věc. To vnímání hodnoty lidského života se v průběhu dějin značně měnilo. Kdybychom se podívali a zapomínali o tom, z dějin, co víme o starověku, tak můžeme dojít k závěru, že v průběhu starověku byl lidský život velmi laciný. Lidské oběti, tedy dětí, ale i dospělých osob, byly součástí kultu mnohých starověkých civilizací. V dobách starověkého Říma a Řecka bylo postavení lidských plodů a čerstvě narozených dětí velmi nejisté. Potrácení bylo rozšířené, nechtěné děti se často odkládaly. Nemocné a nechtěné děti byly zhazovány do skal, ponechávány v lesích divoké zvěří a často zabíjeny různými jinými způsoby. Je taková pěkná knížka, je to v angličtině, kterou napsal Kennedy a Newton, co kdyby se Ježíš nikdy nenarodil. A kromě jiného tam vyjmenovává právě vliv na tu oblast hodnoty člověka. Oni uvádějí ti autoři, že kojenecký věk, odhaduje se, že kojenecký věk přežívali jen asi 2/3 narozených dětí a 8. roku se dožila pouze polovina. Takže to byla katastrofální kojenecká dětská umrtnost. A z velké části záměrně omezována nebo záměrně snižována. Šířící se křesťanství radikálně změnilo pohled na hodnotu lidského života. Křesťané od začátku měli lidský život v úctě a považovali je za posvátné. Zachránili z toho důvodu mnoho odložených dětí a vychovávali je v křesťanské víře. V rané církvi se nevyskytovaly potraty, zabíjení dětí nebo dětské oběti. Byla to charakteristická známka vlastních křesťanů. V jednom dopise jsou křesťané to je dopis nějakého člověka, který nebyl sám křesťan, ale popisuje někomu jinému, jak se křesťané chovají, tak jsou takovou charakteristickou známkou je, že se žení, rodí děti, ale neničí své potomstvo. Křesťanství způsobilo, že lidský život se stal cenný a drahý. Otázkou je, proč křesťané tak vysoce cenili lidský život. Odkud se změnila, odkud pocházela změna nahlížení na lidský život, nebo co bylo původem této změny. Křesťané totiž věřili Božímu slovu, které zjevuje, že člověk je stvořen Božímu obrazu, jak čteme v Genesis 1. kapitole 26-27. Hodnota člověka tedy není určená člověkem samotným, nebož je odvozená od stvořitele, jehož obrazu byl člověk stvořen. Ve starém zákoně čteme jednu takové zvláštní vyjádření, které se týká prolití krve člověka. Genesis 9.6 se píše, kdo prolije krev člověka, toho krev bude člověkem prolita, neboť člověka Bůh učinil, aby byl obrazem Boží. Všimněte si toho zdůvodnění. Tam je postavena hodnota jednoho života proti druhému, když někdo zabije, tak ponese smrt. Ale proč? Protože Bůh učinil člověka a člověk je Božím obrazem. Takže to zdůvodnění lidské hodnoty je skutečnost, že člověk byl učinil Božím obrazem. Hodnota člověka tedy není závislá na okolnostech či situaci, ve které se zrovna nachází. Je stejná před narozením, po celou dobu života až do stáří, a to nezávisle na aktuálních schopnostech či kvalitě života, kterými člověk dané chvíli disponuje. Od tohoto pohledu se líší pohled, který vychází z absolutní hodnoty dané stvořitelem, se odlišuje pohled z perspektivy tzv. Situační etiky. Tady je na tom obrázku, je to určitým způsobem znázorněno, tady máme tu hodnotu člověka, která se v čase nemění, která vychází z toho absolutního pohledu,
Tady je hodnota člověka, který udává za situační etika. Podle tohoto názoru se hodnota člověka mění podle životní situace v závislosti na aktuální schopnostech a kvalitě života, takže je relativně nízká v době děložního života, pak stoupá po narození a dosahuje maxima období produktivního věku a opět klesá s přibývajícími léty a nastupujícím stářím. Je dobře si uvědomit, že tento základní rozdíl z pohledu na lidskou hodnotu je zásadní, protože v některých situacích pak lidé, kteří zastávají situační etiku, rychle zpochybňují hodnotu lidského života. Dostáváme se k otázce osoby člověka. Ono to trošku souvisí s tím předchozím, co jsem říkal, ale je to ještě o něčem jiném. Je to vlastně otázka, kdy člověk je osoba. Tuto otázku můžeme formulovat taky ještě jinak a zeptat se vlastně, zda lidská osoba je závislá nebo nezávislá na tom, co člověk aktuálně je schopen udělat. To znamená používat vědomí, rozum, vůli, lidskou autonomii, tedy samostatné bytí. Jestli je člověk opravdu člověkem až tehdy, když je schopen samostatně uvažovat, myslet, cítit, anebo je to nezávislé. Zastánci situační etiky tvrdí, že embryo je pouze potenciální lidská bytost. Ono má ten potenciál, ale ještě není lidskou bytostí v pravém slova smyslu. Podle tohoto názoru lidská osoba neexistuje, dokud nejsou přítomny rozumové schopnosti v dostatečné míře, dokud neexistuje vědomí a vůle a člověk není autonomní. V tomto systému uvažování se člověk stává osobou až tehdy, když je vlastně zaakceptován, přijat společností svým okolím. Těmto názorům ale můžeme oponovat skutečností, že lidský zárodek již od útlého stadia vývoje je neopakovatelným komplexním systémem, tedy se rozvíjí zcela spojitě, není tam prostě nějaká hranice, kde bychom řekli, teď už je to více člověk a teď už je to úplně člověk, prostě ten vývoj je zcela spojitý a nejde najít prostě nějaký předěl. Navíc, když se podíváme na život člověka, tak jsou někdy situace, kde přestává fungovat to, co nás charakterizuje jako osobu. Tedy jsou omezené naše rozumové schopnosti, vůle se projevuje velmi omezeně a člověk přestává být soběstačný. Extrémně je to vyjádřeno třeba z některých nemocí, ale můžeme upřít takové bytosti statusu lidské osoby? Určitě ne. Jako křesťané navíc nacházíme argumenty pro názor, že člověk je osobou od početí taky v Božím slovu, protože to je ještě jiný vlastně způsob nahlížení na člověka, tedy zjevení, Boží zjevení, které nám ukazuje o tom, jakým způsobem nahlíží Bůh na život člověka. Podívejme se na některé biblické texty, které o tom mluví a které vlastně naznačují to, že Pán Bůh se dívá na člověka spojitě početí až po přirozenou smrti. Žalmista David píše takto. Ty jsi to byl, kdo utvořil mé léty. V životě mé matky si mě utkal. Tobě nezůstala skryta jediná z mých kostí, když jsem byl skrytosti tvořen a hned ten nejhlubší útrobách země. Tvé oči mě viděli v zárodku, všechno bylo zapsáno v té knize. Dny, tak jak se vytvářely, dřív než jediný z nich nastal. Tam je krásné to slovo, v tom ekumenickém překladě tkáně vlastně našeho těla byly utkány. Byl jsem utkán, ty jsi mě utkal samotným Hospodinem. Vidíte to přirovnání, jakoby ten slovní hříčku, že naše tkáně jsou utkány Hospodinem. On nás zná vlastně od prvního dne naší existence v podobě zárodku. Bůh jedná s člověkem již od početí. Tady máme některé příklady. Podle Božího slova mnoho Božích služebníků bylo povoláno již před svým narozením. Prorok Izajáš píše, Hospodin mě povolal z života mateřského, od nitra mé matky připomíná mi moje jméno. O Samsonovi čteme, že byl od mateřského života až do dne své smrti Boží zasvěcenec. Jo? Čili od početí až do smrti. O proroku Jeremiášovi je psáno, dříve než jsi vyšel z luna, posvětil jsem tě a dal jsem tě pro národům za proroka.
Zachariáš, otec Jana Křtitele, obdržel od Daniela zaslíbení, že jeho syn už od mateřského vína bude naplněn Duchem Svatým. Dokonce naplněný Duchem Svatým od vlastně vnitroděložního vývoje. Něco nepochopitelné. Navíc Bůh vnímá a počítá hříšnost člověka již od početí. Není to ještě předtím, než jsme ještě vůbec se narodili a byli schopni něco udělat, tak žalmista David vyznává, ano, zrodil jsem se v nepravosti, v hříchu mě počala matka. Úplně nepochopitelné. Pán Bůh prostě jedná a dívá se na člověka už odpočetí. Jsou to důkazy o tom, že Boží slovo vnímá osobu člověka spojitě, ode dne jeho početí až do smrti a že Bůh jedná s člověkem jako s osobou již od početí. Nejde jedna s potenciální osobou jako s hříšníkem. To prostě je osoba. Když zhrneme výše uvedené, tak můžeme říci, že lidská osoba existuje nezávisle na jejich aktuálních schopnostech a také nezávisle na společenském přijetí či nepřijetí. Z toho vyplývá, že lidský život je hoden ochrany již od početí. Za žádných okolností nemáme morální právo ukončit lidský život nebo jinak svévolně nakládat s lidským životem či se zárodkem s plodem. Tyto skutečnosti mají zásadní dopad do mnoha oblastí lidského jednání. Já teď ukončím tu argumentaci, proč máme chránit nenarozený život a podíváme se teď na některé dopady, které se kterými se v současné době setkáváme v praktickém životě. Jsou to někdy dopady velice drsné. Týká se to jednak oblasti umělého, správně říkám, ne přerušení, ale ukončení těhotenství a nakládání s lidskými zárodky při umělém oplodnění. Takže otázka umělého ukončení těhotenství. Ten pojem samotný je matoucí, protože bývá používán ve smyslu umělého přerušení těhotenství. Ale vemte si, přerušení znamená, že by tam mohlo být ještě nějaké pokračování. Ale jaké pokračování, když je dítě někde v odpadním koši? Čili je to jednoznačně zavádějící pojem a nejedná se o žádné přerušení, ale ukončení těhotenství, protože žádné pokračování již není možné. Jedná se o proces nezvratného ukončení a usmrcení. Kdybychom se podívali trošku na tu praktickou oblast, tak v České republice je umělé ukončení těhotenství uzákoněno. Platná právní úprava vychází ze zákona o umělém přerušení těhotenství, který umožňuje ukončení těhotenství ve dvou případech. Je to buď na žádost ženy, a to do 12. týdne těhotenství, a vyžaduje podání písemné žádosti. Pak je možné ukončení ze zdravotních důvodů, jestliže je ohrožen život matky nebo zdravý vývoj plodu, nebo jestliže jde o geneticky vadný vývoj plodu. I v případě přerušení těhotenství ze zdravotních důvodů je stanoven určitý limit, to je zase 12. týden délky těhotenství, a je pak možné přerušit i později, ale po uplynutí této lhůty, těch 12 týdnů, lze přerušit těhotenství jen, je-li ohrožen bezprostřední život ženy, nebo je prokázáno s nějakým zpožděním těžké poškození plodu, nebo je plod neschopen života. V současné době se k tomuto účelu používá dvojí způsob ukončení těhotenství. Jednak chirurgický zákrok a jednak chemické látky, nechci říkat léky, protože ono v podstatě jakoby léky to jsou, ale tady v této situaci to pak jako léky nelze nazvat. Ty léky totiž v uvozovkách vedou k poruše výživu plodu a následnému vypuzení plodu z dělohy. Chirurgický výkon se provádí zvláště v těch častých fázích těhotenství do 8. týdne pomocí odsadí pod tlakovou savkou, která roztrhá na kusy ten plod, takzvaná mini interrupce. Existují nějaké videa těch výkonů monitorovaných ultrazvukem a vím, že ti, kteří to zhlíželi a viděli, tak o tom
jak si jim to promluvilo a trochu se ozvalo svědomí a začali i nějakým způsobem se stavět právě proti těmto výkonům. V pozdějších stadích těhotenství je někdy nutné provést ještě vyškrábání dutiny děložní za účelem odstranění zbytku těhotenství, takže tam je to ještě drastičtější. Odrad pomocí těch léků, těch látek, prostaglandinu nebo jiných látek způsobujících děložní stahy se provádí v pozdější fázi těhotenství, to znamená od 12. do 24. týdne při umělém přerušení těhotenství, například z důvodu genetického poškození plodu. Podané léky, jak jsem už říkal, vyvolají silné stahy děložní, které usmrtí dítě a následně vybudí z dělohy. Od roku 2013 byl přes protest více než 70 000 občanů České republiky zaregistrován u nás přípravek Mifegine. Jeho účinnou látkou je Mifepriston a původně to bylo označováno taková ta pracovní verze názvu byla EU486. Ukončení těhotenství pomocí tohoto přípravku je možné do 7. týdne těhotenství. Proces probíhá tak, že žena obdrží na gynekologii tablety Mifepristonu, které způsobí zničení výstelky dutiny děložní a tím pádem dochází k přerušení okysličení plodu a jeho výživy. Za asi 36 hodin obdrží další prostředek, který způsobí vypuzení mrtvého těla dítěte. Zhruba potom za 14 dní následuje třetí kontrola na gynekologické ambulanci. Ten přípravek Mifegine představuje další způsob, jak zabít dítě před narozením. Zdánlivě vytváří falešnou iluzi, že se jedná o méně závažnou metodu než chirurgický potrat. Avšak, zatímco při běžném potratu je žena uspaná a plod je odsad, tak při chemickém odstranění plodu má bolestivé stahy, dlouho a silně krvácí a musí se s tím sama vyrovnat. Tento způsob ukončení těhotenství přesouvá taky ten psychologický tlak, to psychologické břemeno z přímého zabití dítěte na ženu. A dlouhodobé nějaké psychické následky takového postupu doposud nebyly prostudovány. Když se podíváme, jak ta situace s potraty vypadá u nás, tak zdánlivě můžeme říct, že došlo k pozitivnímu vývoji a určitě ten vývoj pozitivní je, protože na začátku 90. let se potrácelo téměř 100 000 plodů ročně, to je obrovský počet. V současné době ty počty potratů klesly nad hladiny něco přes 20 000, kolem 23-22 000 ročně, takže je tady viditelný pokles, mám chybu o 75 000, kolem 85 000 ročně. Nicméně, když se podíváme na celkovou bilanci, která v této oblasti vznikla, tak od doby, kdy je u nás legálně možné provádět potraty, kdy jsou potraty registrovány, tak za toto období bylo potraceno celkem přes 3 miliony 200 tisíc nenarozených dětí. Vemte si, kolik to je, jsou tři Prahy. To je, ti lidé někde musí chybět, tady, pak se divíme, pak mluvíme tady o nějakém populačním úbytku a vymírání naší republiky, ale tady prostě je částečná odpověď na to, jak se tak děje. Na tomto počtu se nejvíce podílejí mini interrupce, kdy plod je odstráněn do 8. týdne těhotenství. Jako důvod se nejčastěji uvádí, že narození dítěte v dané situaci je nežádoucí, takže nejsou to nějaké zdravotní problémy. Tím nejčastějším důvodem, proč je dneska proveden potrat, je to, že matka dítě nechce. Ty zdravotní důvody představují jenom okrajovou oblast, to je několik málo procent. Lidé žijou v stavě, že
se děti potrácejí, takže jsou nějaké zdravotní problémy. A naprostá většina se týká jiných dedukcí, situací, kdy dítě je nežadoucí. Často se zatím skrývá lhostejnost nebo odmítání ze strany otce, ekonomické tlaky, sociální situace rodiny, strach ze ztráty zaměstnání v budoucnosti, nucení dokončit studia, prostě určité sobecké cíle, které říkají, teď mi tady to dítě překáží, ale jeho musím odstranit. Svobodná volba v uvozovkách ženy, která žádá o přerušení těhotenství v takových situacích, je tak pojem velice relativní a zavádějící. Jenže v současné společnosti se pro záchranu dětí dělá velmi málo a naopak pro odstranění plodu se dělá příliš mnoho. Přitom v mnoha případech, kdyby se nějakým způsobem tyto případy trošku zpracovaly, je možné nějaké řešení. Existovalo by třeba řešení adopce, nebo ponechání dítěte a nějaké pomoci té rodině nebo té mladé dívce při výchově dítěte. Většina lidí bude souhlasit s názorem, že potrat jinak zdravého dítěte ve své podstatě není dobrý. Rozdílné názory se objeví ve zvláštních situacích, kdy je například očekáváno narozením dítěte s nemocí nebo postižením, či kdy v těhotenství dochází následkem znásilnění. Lidé, kteří se řídí situační etikou, jak jsem to ukazoval na tom grafu, často připouštějí možnost potratu za takových situací a okolností. Otázkou je, zda máme právo sáhnout na život jenom proto, že dítě bude nemocné. Jaký je rozdíl mezi usmrcením před narozením a po něm? Od takového způsobu uvažování to už jenom klíček eutanázie. To je ukončení života člověka v období kdykoliv po narození, v případě tíživé a nevyléčitelné nemoci. Když se podíváme na trendy, které jsou v naší republice v této oblasti a srovnáme je třeba s některými evropskými zeměmi, tak se opravdu nemáme čím chlubit. Například při zjištění závažné vrozené srdeční vady u dítěte v těhotenství se pro ukončení gravidity u nás dlouhodobě rozhoduje přes 50% žen, zatímco v mnoha evropských zemích je tento podíl podstatně mezi 20 až 30%. To je skoro dvojnásobek toho, co se potratí při stejných vadách, jako třeba z některých evropských zemí. Přitom v mnoha případech existuje dnes celkem úspěšná chirurgická léčba případné srdeční vady po narození. Teda navíc přičasné prenatálně předporodem zjištěné diagnoze může být bez prodlení a bez zbytečných komplikací operačně vyléčena v příslušném kardiochirurgickém centru. Vzpomínám si na případ jednoho dítěte, kterého byla zjištěna prenatálně závažná komplexní srdeční vada, kterou nelze řešit jednou operací. Je to vada, která vyžaduje celé spektrum, to znamená 3 až 4 operační výkony po sobě. Některé hned po narození a postupně s dalším vývojem a ta smrtelnost nebo riziko při těch operacích je vysoké. Ale tyto mladí lidé, kterých byla tato vada zjištěna, byli věřící lidé a ti se rozhodli, že dítě nenechají potratit, že ho donosí, že dojde k porodu, porození a prostě se vyčká na přirozený vývoj, po případě bude pokus dítě operovat. Opravdu došlo k porodu v kardiocentru, dítě postoupilo první operaci, ten stav nebyl nijak lehky, byly tam různé problémy, potom dítě ještě zastupem několika měsíců zemřelo, ale dítě mělo svoje jméno a dítě má místo na dítově mostu hrobu. Místo, aby skončilo v nějakém odpadním koši a ve spalovně, tak má jméno a bylo řádně.
Není to vůbec lehké rozhodování a nikomu bych neříkal, že se má rozhodovat tak nebo ne, ale pro mě to bylo tehdy obrovský příklad takového pozitivního svědectví, protože nad tím museli přemýšlet samozřejmě lidé, kteří to viděli a pozorovali a viděli, jak se to lidé k tomu tehdy postavili. Existují samozřejmě i rizika, která plynou z umělého přerušení těhotenství. K nejčastějším komplikacím patří narušení svalově vazivového závěru děložního hrdla při jeho násilném rozebírání, a to i při jiných interrupcích. Následkem může být porucha uzavírací schopnosti děložního hrdla, což se při dalším těhotenství může projevit jako neschopnost donosit plod, či samovolný potrat nebo později předčasný porod. Kromě tělesných potíží však může umělé ukončení těhotenství přinést také menší nebo větší psychické komplikace, které se označují jako postabortivní distres a postabortivní syndrom. To jsou trošku dva rozdílné pojmy, trošku je objasním. Ten postabortivní distres se charakterizuje jako pocit ztráty, projevuje se poruchami spánku, ztrátou smyslu života, konflikty ve vztazích. Je zajímavé, že se vyskytuje častěji u morálně vnímavých osob, například u věřících žen. A potíže většinou trvají do toho půl roku a pak vymizí. Na rozdíl od toho předchozího, postabortivní syndrom není závislý na světovém názoru, vyznání, respektive na morální vnímavosti jedince. Jako příčina se uvádí fyziologické a psychologické změny, které jsou spojené s náhlým přerušením těhotenství. Především dochází k poklesu vysoké hladiny hormonů a s tím spojené psychické změny. Klinický obraz je celkem pestrý a může se projevovat jako neklid, životní nespokojenost, absence smyslu života či deprese. Mohou se také objevit poruchy ve vztazí s nejbližšími, poruchy sexuální soužití, úzkostné stavy, děsivé sny a jiné. Umělé potraty určitě ovlivňují negativně i celou společnost, která je akceptuje, protože zabíjení lidských plodů není samozřejmostí a nikdy samozřejmostí se nestane. Tuto skutečnost prostě nelze vytěsnit z našeho společenského vědomí. Přijímání a schvalování takových postupů činí společnost stále více otupělou a lhostejnou vůči zlu a násilí obecně. Takže to má dopad i na celou společnost. Jedním z paradoxů dnešní doby je, že zatímco desítky tisíc plodů ročně jsou potráceny, tak tisíce dalších žen se snaží otěhotnět a nemůžou. Paradoxně však i v této oblasti toho umělého oplodnění se setkáváme se závažnými etickými problémy, které se týkají důstojnosti a ochrany lidského života před narozením. Z jedné strany tady máme obrovské množství potracených plodů, z druhé strany je tady velké množství žen, za chvilku budu mluvit, jak je to časté, které nemohou otěhotnět, a jak na jedné straně, tak na druhé straně se setkáváme skoro totožnými problémy týkajícími se důstojnosti a ochrany lidského života před narozením. Pojďme se tedy na to podívat. Chci teď mluvit o umělém oplodnění nebo tzv. Asistované reprodukci. Jako neplodnost se dnes označuje neschopnost otěhotnět po roce nechráněného pohlavního styku s optimální frekvencí. V současné době se udává, že nejméně jeden ze sedmi párů může mít problém s početím dítěte, tedy nemůže otěhotnět. To je asi 15% manželských párů. Není to tedy nic okrajového, ale je to velice, velice časté. Příčiny neplodnosti jsou různé a ty jednotlivé příčiny se navíc mohou různě kombinovat. Mohou to být problémy s ovulací, uvolnění vajíčka z vaječníku, může to být porucha úchodnosti vencovodu, například v průběhu chronických zánětů způsobených sexuálně přenosnými nemocemi, nebo to může být porucha tvorby spermí a jejich snížená kvalita, vysoký věk, zvláště u žen, víte, jak se ale více a více posouvá ta hranice pro čekání dítěte, tak se taky snižuje plodnost těchto manželských párů. Pak to jsou zvláště u žen
různé odchylky děložního hrdla, dělohy, pozánětky ve změny na podbříšnici a mnoho dalších. Léčba neplodnosti spočívá v první řadě v odstranění těch zjištěných příčin neplodnosti. Pokud nedojde k otěhotnění ani po odstranění těch zjištěných příčin, nebo při poruchách, které už není možno odstranit, je v dnešní době neplodnému páru navržena některá z metod umělého oplodnění, cizím slovem, jak jsem říkal, asistované reprodukce. Nejčastěji používanou metodou je oplodnění ve skmavce a přenos zárodku. Tady na obrázku je to schematicky znázorněno. Je to takový ten klasický postup a spočívá jednak v odběru pohlavních buněk a jejich následném spojení pod kontrolou v laboratoři. Odběr vajíček z vaječníku se provádí během výkonu při celkovém znecitlivění, při narkoze. Nejdřív se musí ten lidský organismus, ženský organismus nastimulovat hormonami a pak je pod kontrolou ultrazvuku odebráno vajíčko. Současně se provede odběr spermatu partnera a teďka je získána vajíčka a sperma jsou umístěny do zkumavek s používajším médiem a následně oplozována přidáním zpracovaných spermií. Lidské zárodky, čili embrya, jsou dále kultivována k médiu a ve stadiu raného rozvoje jsou přenesena pomocí zvláštní soupravy z pravidla dneska v počtu dvou do dělohy. Další embrya, která se většinou taky nechávají vytvářet, která nebyla použita k oplodnění, mohou být uchována šetrným chlazením, takzvanou kryokonzervací, většinou na minus 196 stupňů Celsia. To je strašně hluboká nízká teplota, při které ustanou všechny životní pochody a ta embrya lze v tomto stavu uchovávat velmi dlouho, řadově několik roků, 10 roků minimálně. Při této nízké teplotě, jak jsem říkal, všechny životní pochody se ukončí. V souladu s platnými zákony mohou být pak použita k oplodnění neplodného páru při dalším pokusu nebo k anonymnímu dárcovství zárodku či k výzkumu na lidských embryonálních buňkách. Po uplynutí určité doby, u nás je to zákonem dáno maximálně 10 let, jsou přebytečná embrya zlikvidována. Existují ještě další způsoby, jak zlepšit výtěžnost toho umělého oplodnění. V některých případech se používá mikromanipulační zařízení, kdy se vybraná spermie vpraví přímo do vajíčka. Říká se tomu odborně intracytoplazmatická injekce spermie. Tady je vidět tu injekci, kterou se ta spermie vpraví přímo do toho vajíčka. Co je ovšem problémem, je, že při této metodě se obchází všechny mechanismy přirozeného výběru spermií. Umělé oplodnění bývá ale velmi často spojováno s tzv. Preimplantační diagnostikou. Což je metoda, která umožňuje genetickým vyšetřením jedné nebo dvou buněk odebraných z vyvíjejícího se zárodku odhalit genetické abnormality budoucího plodu. Tady máme přídení embryo asi ve stavu 8 buněk. Z něho se odebere jedna nebo dvě buňky, provede se testování na vybrané genetické poruchy. Když je negativní nález, to znamená, je to v pořádku, tak se přenese do dělohy. Když je pozitivní nález, tak se zjistí. Po tomto vyšetření tedy lze vybrat pouze embrya bez genetické zátěže. Zárodečné buňky, jak spermie, tak vajíčka, nemusí pocházet od páru, který podstupuje umělé dárcovství. Tedy postupuje umělé oplodnění, ale mohou být darovaná i nějakým anonymním dárcem. Stejně tak anonymní program dárcovství se uplatňuje v případě nakládání se zmraženými přebytečnými embryi. Takže můžou to být jak zárodečné buňky, vajíčka, spermie, tak přebytečná embrya, která se používají v tom anonymním dárcovství. Tento program je nabízen v situaci, kdy jeden z partnerů nebo oba partneři neprodukují zárodečné buňky nebo v případě, kdy jsou významná genetická rizika a nejde to prostě nějakým způsobem obejít.
Můžeme si položit otázku, existují nějaké hranice tady v tomto celém procesu, kdy se zkouší všechno možné jenom, aby člověk měl potomstvo? Ano, existuje. U nás existuje zákon o specifických zdravotních službách. Je tady jednak omezení, věkové omezení, to znamená umělé oplodnění lze provést ženě, pokud jí nepřekročí 49 let. Pak použití metod asistované reprodukce není dovoleno pro účely volby pohlaví, má to jenom nějaké omezené výjimky, které se týkají některých geneticky podmíněných nemocí s vazbou na pohlaví. Tam třeba z některé nemocí, některých nemocí takto přenášených jsou postižený třeba z jednoho muži, tak v tom případě to je výjimečně dovoleno. To anonymní dárcovství zárodečných buněk, taky je tady věkové omezení žena 18 až 35, muž 18 až 40. Nadbytečná embrya lze se souhlasem nabídnout buď anonymně jinému neplodnému páru, nebo pro výzkum na lidských embryonálních kmenových buňkách, nebo pak po 10 letech zlikvidovat. A to je vlastně z těch podstatných omezení. Můžeme si ale položit otázku, zda takové hranice jsou opravdu dostatečné. Zda je eticky přijatelné využívat všechny možnosti, které nabízí současný rozvoj technologií, stále se zlepšujících technologií v oblasti umělého oplodnění. Zkusme se trochu podívat na oblast asistované reprodukce z jiného pohledu. Tedy nikoli z toho maxima možného, nebo z pohledu úcty životu. Aspekt úcty k lidskému životu, který je hoden ochrany již od početí, vnáší do oblasti toho umělého oplodnění některé zásadní hranice, kdy ne všechno, co je v současné době technicky možné, je také správné a přijatelné. Týká se to zejména nakládání s lidskými embryi. To znamená zmrazování nadbytečných zárodků, jejich následné využívání či spíše zneužívání pro výzkum na lidských embryonálních kmenových buňkách a jejich následné likvidace. Pokud vycházíme z názoru, že embryo je lidskou bytostí a osobou již od početí, pak tyto postupy nemůžeme akceptovat. Také zavádění té preimplantační diagnostiky podstatně zvyšuje nebezpečí selekce vyrobených embryí, kdy o přenosu dodělovy mohou rozhodovat nejenom kritéria nepřítomnosti nějaké nemoci, ale například požadované některé vlastnosti, to znamená nějaké vlohy, které si rodiče vyberou. Tato oblast nese v sobě potenciálně obrovské rizika negativního vývoje. I lidé, kteří potenciálně připouštějí možnost vyřadit nějaká embrya s genetickými defekty se ptají, co bude, až si rodiče budou časem chtít objednat barvu očí nebo hudební nadání potomka. Další oblast, která je eticky velice problematická, jsou případy, kdy do procesu vstupuje třetí nebo ještě dokonce další strana, takzvané zástupné mateřství. Třeba matka nemůže dítě donosit, tak se objedná nějaká žena, použije se nějaké vajíčko od někoho spermie, od někoho dalšího, no a jiné. Při dárcovství spermatu je nastávající dítě skutečně dítětem matky, pokud tedy se používá vajíčka od matky a matka je schopná dítě donosit. Ale otec je vlastně jen pěstounem, protože se nejedná biologicky o jeho dítě. A bude si to uvědomovat po celý život. Je tedy reálné riziko, že matka bude dávat svým chováním najevo, že dítě je její, nikoli jeho. Takže dítě, které mělo rodinu tmelit, protože víme, že dítě je takový element, který stmeluje rodinu, a ty vztahy mělo obohacovat, tak může rodinu a vztahy paradoxně rozvíjet a bolestně narušit. Další etickou diskuzi a nesouhlas vzbuzuje skutečnost, že se dárce zárodečných buněk, který je ze zákona anonymní, vzdává veškeré odpovědnosti a tíhy svého otcovství či mateřství. Daruje tam prostě někde svoje zárodečné buňky
a ty ostatní věci ho už nezajímají. V důsledku toho jednání, tohoto jednání je biologický potomek vlastně anonymní v tomto smyslu, že nepozná nikdy svou genetickou identitu, protože nebude znát jednoho ze svých biologických rodičů. Dnes mnoho lidí považuje právo na dítě zhruba na stejné úrovni jako právo na zdraví, právo na dlouhý a úspěšný život. Jsou to skutečná práva? Stejně jako u těch ostatních domnělých lidských práv se stalo právo na dítě symbolem úspěšnosti a fetišem dnešní doby. Zcela se přitom pomíjí fakt, že všechny tyto vyjmenované oblasti jsou jenom nezaslouženými a nenárokovatelnými dary. Postupy používané při umělém oplodnění jsou důkazem o stále menší úctě k daru života. Současně tento vývoj ukazuje na trend opouštění principu nedotknutelnosti lidské bytosti a úcty lidskému životu jako takovému. Člověk si metodami umělého oplodnění přismluvuje právo rozhodovat o vzniku nového jedince a nezabývá se odpovědnosti za případné nezdaré či za likvidaci nevyhovujících jedinců. Dostávám se ke konci toho semináře a chtěl bych tady věnovat ještě pár myšlenek, pár minut času otázce, jak na to nahlížejí církve. Ty názory církví na problematiku asistované reprodukce představují poměrně široké spektrum názorů. Od těch značně konzervativních, které zcela, v podstatě zcela odmítají umělé oplodnění, až po názory umírněnější, které tu asistovanou reprodukci do určité míry akceptují, za předpokladu, že nedochází k likvidaci embryí nebo s nimi není nakládáno nedůstojným způsobem, až žel někdy po názory liberální v takových těch různých liberálních církvích, které se na tyto otázky dívají velice, velice z nadhledu. Když se podíváme na postoje římskokatolické církve k této otázce, tak ty jsou formulovány v některých papežských encyklikách a dalších odvozených dokumentech. Římskokatolická církev zdůrazňuje posvátnost lidského života s odvoláním na skutečnost, že člověk je stvořen božímu obrazu a podle učení římskokatolické církve pozemí nelze oddělovat od vzájemného dárování se manželů v obzduší pravé lásky. Toto přijatelná jsou pouze taková léčebná opatření, která napomáhají, aby k oplodnění došlo při intimním manželském styku. Postupy, které spojení manželů nahrazují, tedy mimotělní oplodnění a pak vložení embrya do dělohy, jsou považovány za nedostojné a jsou odmítány v těchto materiálech. Všechny postupy, které jsou spojeny s obětováním lidských zárodků nebo s jejich nedůstojným nakládáním, jsou striktně odmítány. Pozitivní na tom přístupu můžeme říct, je zdůrazňování posvátnosti a nedotknutelnosti lidského života. Tam je to pozitivní. Ale mě osobně v tomto přístupu schází nějaký empatický postoj k neplodným párům a neplodnosti vůbec, protože je to závažný problém a Bible o tom taky mluví. V Božím slovu vidíme, že Bohu není lhostejný problém neplodnosti a utrpení, které páry takto postižené prožívají. Připomeňme si trápení, které prožívala Hana, matka Samuele, předtím, než otěhotněla. Čteme o tom v 1. Samuelově, v 1. kapitole. Prožívání tohoto utrpení věnuje Boží slovo celkem hodně pozornosti. Proto se domnívám, že s přihlédnutím k těmto náznakům se mi jeví jako více přijatelné, pokud poněkud méně striktný přístup k otázce asistované reprodukce, kterou můžeme najít i v jiných evangelikálních kruzích. Domnívám se, že některé postupy asistované reprodukce, včetně toho IVF, toho umělého oplodnění, jsou akceptovatelné za předpokládu, že nedochází k likvidaci nadbytečných zárodků, jejich zneužívání nebo nedůstojnému nakládání s nimi, tedy zmrazování, preimplantační diagnostice a podobně. Vždy ale musíme mít na paměti, že lidský život je posvátný a nedotknutelný a je hoden ochrany již od samého početí.
připomíná se mi jeden manželský pár z našeho okolí, který nemají. A pokoušeli se o to různým způsobem, různá léčení. Nakonec se rozhodli pro umělé oplodnění, ale za těch podmínek, které jsem říkal. Domluvili si reprodukční centrum asistované reprodukce, které bylo ochotno tady tyto podmínky akceptovat. Přes nejdřív pozitivní vývoj dítě se nepodařilo odnosit. A tak zůstávají bez dětí dál, prostě už nejdou do dalších nějakých extrémních pokusů. Pokud už jsou postupy asistované reprodukce použity, je nepřijatelné, aby do procesu byla zapojena třetí strana, tedy dárce zárodečných buněk mimo vlastní pár. Nemyslím si, že se jedná o cizoložství, jak někteří tvrdí, protože tento akt není při zapojení třetí strany do procesu umělého oplodnění naplněn. Je to však závažné porušení konceptu rodiny, které vede k narušení vlastně toho božího řádu pro rodinu a takovému genealogickému zmatení, kdy vlastně dítě o tom neví, čí je. Na závěr bych chtěl tady představit některé záležitosti publikační, které se týkají této problematiky. Jednak jsou tady některé knížky, ve kterých najdete kapitoly, které se věnují právě prostě k nenarozenému životu. Zvláště je to kniha, která vyšla v tomto roce mezi Biblií a medicinou 2, kde je kapitola asistované reprodukci, pak je tam dalších 10, ještě dalších kapitol věnovaných třeba z některých diet, alternativní medicíně, svědectví z misijních cest některých lékařů. Prostě taková sbírka různých přednášek, které zazněly na konferenci Sdružení křesťanských zdravotníků v posledních asi 9 letech, takže to můžete najít v knihkupectví. A pak tady ještě odkazují na některé knižky, o kterých se možná do dopolední semináře, které již s autorem jsem, to je alternativní medicína, poznáváme medicínské pravdy. Je někdo z vás nemocen? A ještě bych chtěl upozornit na jednu knižku, která je taky v knihkupectví, je za výraznou slevu za 20 korun pro očkání nenarozený život od Wendyho Alperna, takže můžete si knihku koupit opravdu za výrazně nízkou cenu, stojí za to mít tady tuto knižku a přečíst, seznámit se s tou argumentací. Myslím si, že je víceméně v tom duchu, jak jsme